Náměstí republiky v Plzni a mnohá další náměstí na západě Čech se rozespívaly 15. prosince. Samozřejmě se zpívaly koledy, tak jako už 18 let v tento čas. Budete dneska na náměstí republiky zpívat koledy? No, rádi bychom si něco málo zaspívali, ale jestli zvládneme všechny, jo. Otázka. A jakou třeba umíte? Určitě bych dal Nesem vám noviny. Tak to zkuste. Tady byl dobrý. Nesem vám noviny s Betlem. To, nebo je, no já fakt nevím. Nebudu zpívat. A proč? Protože mě to nebaví. Budu tady zpívat ty koledy a my už jsme tady byli dřív, aby jsme tady zaparkovali. Z růže kvítek vykvět nám. Radujme se života čistého a rodu královského. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinčujeme vám, nejprv panu hospodáři, pak vašim dívkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, co jste nám přihodilo v městě Betlémě. Je to tradice, která tady byla vytvořena z popudu několika přátel, že jsme si chtěli jen tak na náměstí zaspívat, když se tady nic nedělo. A ono, ejhle, hned ten první rok, kdy jsme to vyhlásili, tak nás přišlo 2500. V Plzni koledy Nesem vám noviny a Narodil se Kristus Pán zpívalo letos 4121 Plzeňanů. Celkem zpívalo ve 13 městech Plzeňského kraje 10 304 zpěváci. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.